Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Dneska starověkého řeckého náboženství. Možná byste to podle toho názvu úplně nečekali, ještě nevím, jaký název tomu videu dám. Ale týká se nekromancie. Tak si možná říkáte, no tak to by mohlo být něco spojeného se satanismem, když o něm furt něco kecáš a plácáš. Ale není. V podstatě. Budeme totiž dneska mluvit o jednom velice zajímavém starověkém kultu, o jednom náboženském fenoménu jako takovém, a to je právě nekromancie, nikoli v takové té podobě, jak to známe z těch fantasy her, oživím nějakého zombíka, ale v takové formě, v jaké se s tím setkáváme vlastně ve všech starověkých náboženstvích, a to je komunikace se zemřelými. A to ještě přesněji, věštění na základě komunikace se zemřelými. To je vlastně i původ toho slova. Mantia, mantismus, to je vždycky něco prostě s věštěním. Takže, a to první slovo vždycky určuje, z čeho se věští. Jo. Takže může se věštit ze snu, může se věštit z oblohy, může se věštit z letu ptáků, může se věštit z vnitřností zvířat. Jo. A to teďka říkám, ne z čeho se dá doopravdy věštit, protože samozřejmě to je dost spekulativní, ale mluvím o tom, jaké formy věštění se užívaly v různých světových náboženstvích. No dneska budeme mluvit o nekromancii, tudíž věštění dle mrtvých, nebo na základě mrtvých. Je to praxe, která byla rozšířena v mnoha starověkých náboženstvích, zvláště tedy, dá se říct, blízkovýchodní kulty s tím měly spojitost, Egypt, Řecko, helenistická oblast jako taková samozřejmě celá. Ale má to vždycky drobné odlišnosti. Z čeho to vlastně vychází? No samozřejmě to pochází ze starých forem náboženství. Když se podíváme na takové ty nejstarší stupně, tak máme že šamanismus a totemismus a animismus. A animismus je vlastně víra v duchy a vidíme ji dost často praktikovanou i třeba ve východních náboženstvích úcta k předkům, to, že mají lidi oltář svých předků, že se k ním modlí a tak dále, dávají jim obětiny, to všechno patří ke kultu zemřelých. No a logicky v každé civilizaci, kde byl kult zemřelých, tak se nějakým způsobem vymyslel vlastně i způsob a vyvinul způsob, jakým se s těmi mrtvými komunikuje a na základě té komunikace se něco věští, protože samozřejmě mrtví buď to v té víře znají budoucnost, anebo minimálně mohou dát informace k minulosti, což jsou dvě takové jakoby oblasti zvláštní. V případě toho řeckého náboženství je největší věštírnou, největším nekromantejem, nekromantium, nebo nekromantejon v originále, tedy řeckém, tak je místo, které bylo u Efiry. A je to údajně přímo chrám nebo věštírna boha Hádese. Háda. Hádes je podsvětný bůh, který později v římském náboženství splynul s Dispáterem, o kterém jsem mluvil možná krátce v keltském náboženství. Tam hraje docela roli, zvláště v pevninském keltství. A splynul i s Plutonem a vznikla taková jako syntéza toho všeho. Co vlastně Hádes je za boha? Já se o něm krátkosti zmíním. Je to tedy nejstarší syn Rei a Kronose. Byl první, kterého Kronos neboli Saturnus sežral. A byl to také poslední, kterého vyvrhl, když ho k tomu Zeus donutil. Spolu se svými bratry se účastnil Titanomachie, neboli velkého, prvního velkého, no možná už druhého velkého náboženského souboje, který se odehrál v řecké historii. A to bylo tedy svržení starých titánů a nastolení nové vlády těch sourozenců, tedy Poseidona, Háda, Dia a dalších. Nezapomeňme na ty ženy samozřejmě. Héra, Deméter a Hestia, která je hrozně takovou jako zašouplou bohyní. Ona je hrozná taková chudinka a v podstatě spoustu jejich rysů potom převzala třeba Deméter nebo Persefona. Ale úcta k Hestii se dochoval třeba u Vestálek, pokud o nich něco víte, tak je to taky velice zajímavá skupinka
Oni byli vlastně všechno zasvěcené pany, které nesměly mít sex a byly prostě zasvěcený bohyně, bohyně Hesty, která chránila krb jako takový. A právě v této funkci hodně souvisí s Herou, jako rodinným krbem a samozřejmě s Deméter, která s krbem má příběh, který se týká eleusinských mystérií a samozřejmě to celé pak se přenáší na ten její kult a na podsvětní kult Persefony. Sošky Persefony shodou okolností jsou také nalezeny právě v tomto chrámu v Efiře a to je proto, že ona je samozřejmě manželkou boha Háda. Jistě znáte příběh o tom, jaký Hades ulopil, já o tom mám hodně videí, takže o tom nebudu mluvit, určitě se podívejte na moje videa, která se toho týkají, únos Persefony, neboli Proserpíny, někde se také nazývá Koré, prostě jenom dívka. No, těch věštíren zemřelých bylo tedy více, nejenom ta Hádova, ke které se za chvíli vrátím, ale třeba i Poseidonova věštěna mrtvých, což vám možná může připadat trošku zvláštní, protože si říkáte, proč Bůh moře by měl podsvětní věštírnu. No, ono je to založeno na tom, že pokud jste viděli nedávné video, které jsem měl o Poseidonovi, tak Poseidon začínal jako pozemský bůh, jako bůh pevniny a vlastně i podsvětních rovin. Dá se říct, že byl chtonickým bohem, hlavně v té podobě, kdy je koněm. A právě v této koňské, poseidonovské podobě měl za manželku Deméter, vlastně nějaké děti a tak dál. A byla to vlastně jedna z těch starších dvojic, které dřív vládla podsvětí. Později nahradil Hades, Poseidonův bratr, a Persefona, jako Demétřina dcera. Vidíte, jak se to vždycky prostě přináší, to je velice obvyklé. Jednoduše evoluce náboženství. No, Hades platí většinou za takového zasmušilého, někdy zlého boha, pokud jste viděli Disneyovku o Herkulovi, tak tam je dokonce hlavním padouchem, i když je na něm zajímavé, že vždycky drží slovo, to se mi na něm docela líbilo v tom filmu. No každopádně disneyovský Hades nemá nic společného se skutečným Hádem. A to hlavně proto, že Hades jako doopravdy nebyl nějak zlý. Všimněte si třeba v tom filmu, no v takové obecné rovině to vypadá, že Hades je protivník Herkula, chtěl ho zabít, ale to nebyl, on to byla Héra. Stejně tak jako jediný čin můžeme jako špatný považovat opravdu to, že unesl svoji manželku, to jako jo. Ale tady máme dvě věci. Za prvé se to týká trošku únosového manželství a tradice, která v tom je skryta. A za druhé, zrovna Poseidon a Zeus a další bohové dělali tohleto úplně stejně a v mnohem větší míře, takže by taky museli být považováni za negativní, ale nemají ten nádech. No tak čím to je? Samozřejmě je to tím, že Hades je bůh podsvětí. Bůh mrtvých, zemřelých, dá se říct, nebo spíš říše zemřelých. A jako takový samozřejmě asociován s temnotou, strachem. Lidé se ho hrozně báli. A to je jedna věc, protože oni měli pocit, že jakékoliv obětiny a rituály jim nedokážou zajistit Hádovu úctu. Bylo hrozně málo míst, kde se Hádovi vzdávali oběti a všechny tyhle ty věci. A neměl moc rozšířený kult. A to je proto, ne že by byl hluchý k utrpení lidí a k žádostem jejich, ale protože on na to nahlížel trošku jinak. Z jeho pohledu v podstatě to, že se Zeus, Poseidon a další nechávají uplácet obětinama a pak pomáhají těm, kdo jim něco jako dávají, je vlastně hrozně egoistický. Chtějí být uctíváni, chtějí věci, za to někoho odměňují. Hades byl prostě nestranný. On dodržoval všechno tak, jak se to mělo dělat, nikoho nepouštěl z podsvětí, leda, že jeho spravedlivá manželka Persefona ho k tomu přemluvila, jako v případě třeba Orfea, když chtěl svoji přítelkyni vyvést a podobně. Hades také nebyl moc sociálním bohem, nerad chodil na olympské rady, moc se s ostatními bohy nestýkal a neměl s nimi ani nějaké jako zvláštní vazby, nebyl prostě jejich kámoš. Což zase opět může naznačovat, jako že nebyl takový úplně happy, jako dobrý týpek, ale třeba to byl prostě jenom introvert, pokud bychom ho považovali za reálnou osobnost, což samozřejmě není. Jedinou to jeho vazbou je vlastně vztah s jeho neteří Persefonou, protože nezapomeňme, že Persefona je nejenom dcera Deméter, což je jeho sestra, ale také dcera Dia, Zeuse, který je jeho bratrem. A tady jde o to, že Zeus totiž zaslíbil kdysi svoji dceru Hádovi. Hades jenom chtěl, ať splní to, co řekl.
Jenomže netušil, že Zeus tohleto zatajil svojí, ne tedy přímo manželce, ale ženě, se kterou tu Persefonu měl, a to právě té Demétře. Takže z toho důvodu do toho byl Hades v podstatě trošku zapleten, ale nedá se říct, že by si to vymyslel jen tak. Ten příběh začíná, najednou viděl Persefonu a zamiloval se do ní, ale to tak není. On ji jako znal a dopředu mu byla zaslíbena. Což je samozřejmě opět praxe toho, že žena se nemohla rozhodnout, dopředu se dávaly sňatky v dřívější době, což je samozřejmě všechno špatně, ale opět Hades není jediný, kdo to dělá, ani není tím hlavním, kdo to způsobil. Hades je jednoduše nestranný vladař. Nestrannost a objektivita však není něco, co by se zrovna dalo říct o tomto jeho chrámu neboli nekromanteu. Myslím si, že tam ani opět nebyl on tak zas moc uctíván, i když maximálně jako ve vztahu s Persefonou a Kerberem a všema tuhle těma dalšíma symbolama. Ale byl tam jednoduše uctíván, protože tam se komunikovalo se zemřelými. No a jak to vůbec fungovalo? V Efiře se našel přímo ten chrám, archeologové tam našli, ale zdá se, že to je chrám, který je teprve ze 4. století před naším letopočtem. Je skoro jisté, a to víme i třeba dle různých informací, Homérovo epose a podobně, že tam byla věštěna už předtím, ale byla asi někde na tom svahu, prostě někde kousek šoupnutá, byla pravděpodobně zničena a proto byla vybudována nová svatyně v tom 4. století, která byla ve 2. století už před naším letopočtem Římany vypálena. Jelikož tam bylo spoustu chemikálií a síry, o čemž budu mluvit ještě později, tak to tam celý vybuchlo a prostě nic moc se nedochovalo. I když pár archeologických zajímavostí se tam přece jenom našlo. Jak to fungovalo, když člověk přišel do nekromantea? No, byl to v podstatě velice dlouhý rituál, který trval minimálně 3 dny. Dle záznamu se zdá, že takováhle věština zvládla zpracovat 4 kandidáty, kteří prostě se zajímali o něco během týdne. 4 týdny, to není asi špatný. A samozřejmě každý z těch lidí musel přinést nějakou oběť. A ty oběti byly hodně popsané a byly to nejenom oběti pro bohy ve smyslu vyhloubíš jamku, která je jeden loket hluboká, jeden loket široká, zaleješ ji vínem a vodou a medem a já nevím čím všim prostě a uděláš tam nějaký tohle. To je jedna věc, že obětujete nějaké suroviny, ale to se dělá pro bohy. Pak obětujete nějaké zvíře, většinou to byl tam vepř nebo něco podobného, co je zasvěceno posvátným bohům. Vepřové se také jedlo během těch pokrmů tam. To je velice zajímavá informace, pokud vás někoho zajímá ta souvislost s vepřovým v monoteistických náboženstvích, tak v těch jiných náboženstvích, jako právě Egypt nebo Řecko-Řím, tak je vepř hodně spojen s podsvětím jako takovým. A i se sexualitou, což vidíme teda mimochodem i na severském náboženství, kde na takovémhle štětinatým praseti divokém jezdí bohyně sexuality a lásky Freja. No ale zpět tedy k tomu nekromantiu. Člověk tam musel přijít, musel mít ty oběti, ale musel mít i nějaké zlato a další jako drahé věci, které mohli používat samozřejmě lidé v tom chrámu. A z čeho ten chrám samozřejmě prosperoval. Pracovala v něm série kněží, kteří měli za úkol vést a udržovat chrám v chodu, starat se o ty jednotlivé návštěvníky a pak předvádět samozřejmě to posvátné divadlo, ke kterému za chvilinko dojdu. No jednou ze zvláštností, když jste přišli do nekromantea, bylo, že jste vešli dovnitř. Je tam série chodeb, místností. A celé to připomínalo labyrint Hádovy podsvětní říše. Lidé tam vešli a museli být v průběhu toho rituálu 3 dny v těch kopkách. Nedostali se na denní světlo, což je samozřejmě zmátlo. A to byl začátek celé té cesty, kdy se ti jednotliví lidé připravovali. První den je úplně základní příprava, druhý den další příprava. Teprve toho 3. dne to vrcholí a vy se dozvíte nějakou zprávu od zemřelých. Během celé té doby jste vlastně jenom při umělém osvětlení. Hned na začátku vás tam hodí do takzvaného chrámového spánku, který vznikal pravděpodobně pod vlivem hašiše. Prostě vás kouřili totálně, abyste byli prostě mimo. A ještě více vám vlastně pletlo počítání času a to, jak jste tam dlouho, a to, co byl sen, a to, co byla vlastně realita.
Do toho jste dostávali různé potraviny, které teda podle odborníků byly nejenom vepřový, ale i různý ústřice a sojové boby, které se jedly syrové a mohly způsobovat všelijaké závratě, alergické reakce a dokonce jako i průjmy a zácpy a něco všechno. Přišlo mi to teda velice zvláštně, ale mnozí autoři tvrdí, že záměrem těch pokrmů bylo, aby člověk dostal nějaké zažívací problémy a celé ty 3 dny byl vlastně ještě víc zesláblý, dehydratovaný, aby mu prostě nebylo dobře, aby furt prostě chodil na záchod a tak, což tam v těch kopkách asi musel být jako pěkný humus. Nevím, kam tam chodili na záchod, ale moc to tam určitě nevětrali. No, mně tahle ta informace přijde dost zvláštní, nejsem si tím úplně jistý, ale samozřejmě je možné a stává se to i v jiných náboženstvích, že spolu s tím, jak jdou lidé do symbolického podsvětí a někam sestupují do říše mrtvých, tak se dělají praktiky, které mají oslabit. Součástí očišťovacích praktik byly různé koupele v horké vodě a polévání studenou vodou, očišťování rukou a tak dále, tak dále. To je úplná klasika, která je potřebná při všech rituálech. Jednou z vrcholných částí bylo také to, že člověk prošel 3 zvláštníma branama, přičemž vždycky se jenom jedna otevřela, vy jste vešli, ona se zavřela, otevřela se další. Byli jste v takových divných prostorech, mezi tím probíhaly různé invokace a prostě magické rituální oblbovačky. A vy jste vždycky u každé brány navíc museli dát oběť. To opět vychází z velice staré náboženské tradice, kterou můžeme dohledat a dosledovat třeba až k Mezopotámii, kde také Ištar, když sestupuje do podsvětí, aby získala korunu od své sestry Ereštigal, tak u každé brány musí dát nějakou oběť. Ona tam vždycky svlíkne nějakou moc, nějaký předmět, který dával zázračnou moc a nakonec skončí úplně nahá a bezmocná a tím ji vlastně Ereštigal zajme. No tak tady člověk musí také se neustále odtěžkávat a dává tam jednotlivé ty své náhrdelníky a zlato a sype to tam vždycky u těch branek. Což je samozřejmě hlavní výdělek těch kněží. A mnozí autoři, a teď všichni možní filozofové a historikové, psali samozřejmě o těch věštinách a měli na ně různý názory, tak mnozí autoři poukazovali taky na to, že tam dochází k nějaké manipulaci lidí a oblbování a prostě jenom rejžování peněz. Což není vůbec tak zvláštní. Máme nový den, natáčím dál toto video. Minule mi ho přerušil slovenský předseda a šli jsme na video o Konfuciovi a jeho hovorech. Takže pokračujeme dál. Já zkusím nějakým způsobem navázat. A my jsme skončili v tom povídání někde v té části, kdy člověk, zasvěcovaný člověk, jde stále dál a dál těma podsvětníma chodbama, které mu připomínají podsvětí. Je už úplně zmatený, je zhašišovaný, je prostě unavený, teď má nějaký průjmy nebo něco podobného. K těm potravinám je ještě důležité podat jednu věc, a to, že dost často při světových rituálech, které souvisí s nekromancí, a já dneska budu hodně rozšiřovat to téma do světové mytologie, z toho samotného Řecka, tak se často jedly shnilé potraviny, která možná může přijít trošku prapodivné. Ale v podstatě to, že ta samotná potrava už je ve stádiu rozkladu, mělo symbolizovat, že přijímáte ten rozklad a sem i podsvětí do svého těla a tím sami přeměňujete své tělo a svého ducha a vlastně synchronizujete ho s podsvětní energií. Není tedy divu, že těm lidem bylo pak už docela dost špatně. No, vrchol samozřejmě celého nekromantického rituálu je vyvolávání mrtvých. A teď, jak to probíhalo? Jeden klasický způsob, který je ve světových mytologiích používán, je to, že je tam nějaká vědma nebo nějaký duch, který hovoří. Ta vědma může buď mluvit sama za sebe, a to může být i vědmátor, prostě muž, nebo to může být teda ta žena. Přičemž tento způsob, kdy živý člověk mluví za zemřelýho, takový to teďka něco, tak to je spiritistická praxe, která byla znovu oživena v podstatě v 18. a hlavně 19. století. A od toho 19. do 20. je součástí mnoha proudů. Možná víte, že slavný prorok Edgar Allan Case nebo Blavatská a mnoho dalších těchto slavných mystiků používali mrtvé duchy, kteří skrze ně měli hovořit. Spiritismus je samozřejmě velice kontroverzní téma, zvláště v Americe, vyvolávání duchů a tak dále. A celé to vlastně bylo propojeno s hodně mystickým a ezoterickým prostředím.
těch starých dobách to ale nefungovalo tak, že přijde jenom ta osoba, která jakože mluví najednou jiným hlasem. Jak to známe třeba i v takovém tom filmu s Whoopi Goldberg a nějakým tím hercem, jak on zemře a teď mluví skrze ní. Tyhle ty moderní představy jsou samozřejmě moc pěkná, ale ve starověku to bylo mnohem chytřeji vymyšlené. A v té efiře najdeme úplně dokonalý systém. Je trošku s podivem, jak to opravdu mohlo fungovat, že lidé se nechali takhle snadno zmanipulovat. Ale skutečně to nejspíš fungovalo. No, jak to tedy vůbec šlo? Lidé byli posledního dne, kdy už jsou prostě fakt jako mimo, přivedeni do velké místnosti. To je ta hlavní místnost, kde dochází k vyvolávání a nekromanci. Tam musely vždycky být nějaké výpary. Ať už to byly sirné výpary, jako v některých dalších nekromantických centrech, nebo prostě něco, co jde z podlahy. Nebo jednoduše z toho udělali prostě jenom páru, jako můžete zašít v bazénu. A to prostě tím, že tam byly třeba žhavé uhlíky, které se polívaly vodou, nebo něco podobného. Cílem bylo, aby to celé bylo prostě takové kouřové. Samozřejmě se mohly používat i různý vykuřovadla, kadidla a podobně. No a teď proč se to dělávalo? V průběhu všech těch dní člověk, který chce vědět od zemřelého nějakou odpověď, dostává od kněží, kteří vedou celou tu věštírnu, základní otázky k tomu svému případu, aby přibližně věděli, na co se zeptá, koho se chce ptát, kdo je ta osoba. Dle toho popisu, zde je to muž, žena, mladý, starý, krásný, znetvořený, blond vlasy, černý vlasy. Dle těchto všech popisů oni vybrali někoho ze svých kandidátů. Oni to nebyli přímo herci, ale v podstatě zaměstnanci té věštírny. Měli tam třeba 10 lidí stále, přičemž 5 z nich muži, 5 z nich ženy, různých stáří a různé podoby. Vybrali prostě tu osobu, která je nejblíže podobná popisu té zemřelé osoby. A tuhle tu osobu, prosím vás, oni zavěsili na kladky. Teď se možná smějete a možná si říkáte, tak to je trošku vtipný, ne? To je něco jako v cirkuse. Ale opravdu to takto fungovalo a dokonce archeologové našli pozůstatky všech těchto kladkostrojů, velice složitých, kde oni navěsili nějakého toho člověka, který jakože plul ve vzduchu reálně. Samozřejmě ty provazy a kladky a všechno to nebylo vidět přes kouř a páru. Teď už asi chápete, proč to tam vůbec bylo. No a tahle ta osoba stála někde takhle vysoko před tím člověkem, který přišel samozřejmě žádat mrtvého o radu. Ta osoba tedy tam visela na kladkách a měla dělat, že je ten duch, měla nějaký roztrhaný cáry. A tohleto psychologické divadlo opravdu lidi fungovalo, oni byli přesvědčeni, že se podařilo jim vejít do hádovy říše a že doopravdy došlo k vyvolávání zemřelého. No, jak asi tušíte, na tomto místě se tedy ten člověk zeptal té zemřelé osoby na něco, ona mu odpověděla. Co následovalo potom, už to bylo v podstatě jednoduché, člověk byl odveden nějakou chodbou pryč, což byla opět jiná chodba, aby se nepotkal náhodou s tou osobou, která jde hned za ním a má další jako úkol, protože ty věštiny samozřejmě musely fungovat, vidíte, že tam bylo docela dost zaměstnanců, musely fungovat na nějaké docela časté bázi a já jsem říkal, že minimálně 4 třeba osoby tam týdně mohly být ubytovány, když ono to mohlo být mnohem více, klidně i několik za den. A záleží, jak to bylo asi složité na přípravu celého toho hereckého divadla. No a ten člověk byl tady někudy vyveden, byla tam poslední místnost, která byla očišťovací, tam ten člověk byl očištěn nějakou vodou, dostal většinou nějaký jako nabuzovadla trošku, aby jako se probral a vypustili ho ven nějakým vchodem, který byl úplně jiný než původní vchod, většinou nějakého jezírka. Jezírka a tajemné studánky jsou vždycky součástí nekromantických věštírnen. Teda u jedný z těch věštíren to nebylo nalezeno, ale tvrdí se, že tam byl dříve nějaký bazének. No jak vidíte, celý ten proces vypadá trošku prazvláštně. Já jsem tedy ve starých dobách vůbec netušil, že se používaly fakt takovýhle herecký předstíračky. A je to opravdu hodně odlišné od toho, jak nekromancie nebo spiritismus vypadá v moderní době. Samozřejmě to souvisí nejvíce s tím, že ve starých dobách byli prostě lidé trošku důvěřivější. Vemte si to v 21. dneska už století, by tohle skoro vůbec nemohlo už ani fungovat. No, na některý lidi jo, a zvlášť v některých částech světa. Ale ten způsob se jednoduše musel pozměnit.
I v 19. a začátku 20. století existovali různí podvodníci, kteří při spiritistických seancích měli někoho, kdo tam dělá tyhle ty jevy a mluví a tak dále. A lidé tomu samozřejmě propadli. Ale opět, s postupem času to bylo nutné nějak sofistikovaně vylepšit. Proto přechází ta role ze zemřelého na nějaké médium, na toho spiritistu, který vyvolává zemřelé a oni mluví skrze něj. Teď je jedna zajímavá věc a já se pokusím o tom mluvit a zdravím v tomto videu Sváťu a Štěpánku, kteří dneska chtěli, že se za nima zastavím a já jsem je tak nějak vypek, protože prostě máme hodně práce s komunitou a s natáčením těchto videí, mám taky dost práce. No a tyto dva mý miláčkové, a zdravím i Luciferka, našeho milého kocourka, tak mají obzvlášť zájem o téma nekrofilie. Možná mě nezabijou. Ne. Nekrofilie, jakožto velice konzervativní, kontroverzní téma, samozřejmě skrz naskrz souvisí s nekromancí. A jak to může souviset? No, pokud se zahloubáte trošku do nekrofilie, je to docela zajímavé, tak existuje mnoho různých typů nekrofilních praxí. V moderní době se samozřejmě nekrofilie zkoumá hlavně z kriminologického hlediska, kriminalistického, a to proto, že určitá část nekrofilů užívá násilí a zabíjení k tomu, aby dostali svoji oběť. Dokonce se to rozděluje na ty klasické nekrofily, kteří si někoho přímo vyhledají, to jsou ty sadisti, magoři už, kteří prostě někoho pronásledují a pak ho zabijou a znásilní. A existuje i jiný případ, a to jsou takový jako náhodný, oni teda zjívají pseudonekrofilové. A to jsou lidé, kteří se ožerou a je to fakt docela velká skupina. Alkohol jinak hraje snad v 60 až 80% případů nekrofilie hraje alkohol roli, zvlášť při tuhle těch přepadeních. A jsou to tady lidé, kteří někoho přepadnou s tím, že dojde k základní potyčce, jejímž původním cílem není nekrofilie, ale poté při schovávání toho těla se vzbudí určitá erotická vášeň a oni tedy to tělo sexuálně zneužijí. Nekrofilie sahá až do nejstarších dob. Jedním z příkladů může být třeba i slavný vladař jednoho řeckého města, který dokonce hraje role v Efiře. Snad jsem o tom už v tomto videu nemluvil. A byl to muž, který zabil svoji ženu, jenomže pak si uvědomil, ona má někde schovaný poklady a já nevím kde. Tak se jí zeptám. Poslal samozřejmě svého služebníka, nechtěl tam jít sám asi, do Efiry. On tam všem prošel a získal od mrtvého odpověď. A ona mu prozradila, kde to je schované. A teď si možná říkáte, jak to mohli vědět, že jo, ti kněží. To je právě součástí celého toho tajemného cyklu, jak ti lidé získávali informace. A řecký systém věštíren, i pokud jste viděli moje video o delfách, kde teda nekromancie nehraje roli, ale stejně hrajou tam roli pýty, jako určité věštící osoby, tak tyto věštírny byly velice dobře informované. Zaprvé tam chodili lidé ze všech koutů světa, takže měli docela i hodně informací o politické situaci jako takové. Ale za druhé samozřejmě během těch 3 dní, kdy dochází k iniciaci toho člověka, mohli dál zjišťovat informace o tom, co se té osobě stalo a tudíž vlastně najít určité detaily, které toho člověka přesvědčí, že doopravdy mluví s tím zemřelým. No tato zemřelá žena nejenom, že mu prozradila místo svého pokladu, ale ve svém popisu dokonce řekla, jako důkaz, že je skutečným zemřelým, že totiž ví, že ten vladař vložil chleba do její vystydlé pece. Což se teda vykládá tak, jakože jí oprcal i po smrti. Možná jste v této souvislosti viděli nedávno, že někteří z imámů v Egyptě navrhují praxi, kterou dokonce získali pro ní vlastně některé poslance v egyptském parlamentu a ti se teďka snaží v tom parlamentu prosadit, aby právo manželství nekončilo jenom smrtí. Základní myšlenka je jednoduchá. Vy se berete na věčnost, ne jenom, než vás smrt nerozdělí. Tudíž manžel, a to je ta lepší verze, manžel má právo vlastně na sex s tou svojí ženou i po její smrti. Ta ještě absurdnější verze je to, že ti imámové dokonce tvrdí, nebo někteří ty obhájci této teorie, že ta žena má i po smrti právo mít sex se svým mužem.
prostě opravdu absurdní. A oni přemýšlí nad tím, že by povolili sex s tou ženou do určitého počtu hodin po smrti. A tohle je něco, co se prolíná celýma dějinama nekrofilie a náboženství a společnosti a kultury, kdy opravdu na mnoha částech světa lidé byli přesvědčeni, že člověk neumře jenom okamžikem, kdy naposled vydechne, ale ještě nějakou dobu trvá, než se jeho duch plně oddělí od těla. A v tomto mezidobí vlastně je jakože v pohodě mít sex s tou osobou. Je to opravdu něco šíleného. Nekrofilie samozřejmě figuruje i v mnoha mýtech, kdy opravdu dochází vlastně k jakémusi sexuálnímu vzrušení mezi tou hlavní postavou toho mýtu a mrtvolou. Je to samozřejmě skrz naskrz nechutné. V té mytologické rovině to samozřejmě vypadá vždycky pěkně. Nejznámějším příběhem v tomto ohledu je třeba příběh o Osiridovi. Osiris zemře, jeho manželka Eset, nebo Isis, je hrozně smutná a tak dál. Ona ví, že musí zrodit božského Hóra. A tím nejslavnějším zázrakem je, že její nevlastní syn Anubis jí pomůže, aby se svojí sestrou nabalzamovala Osiridovo tělo, vytvoří první mumii a na chvilku ho oživí, aby on mohl mít stopořený penis, místo kterého občas dali nějakou náhražku, protože někdy se tvrdí, že ten penis byl ztracen, třeba sobek ho omylem snědl. To je skutečná část těch mýtů. Koukněte se na moje video o egyptské mytologii a Osiridovi, když budete chtít víc. A každopádně ona na něj nasedne v podobě holubice, což je teda mimochodem krásná scéna, kterou jsme v sekundě na gymnáziu předváděli před celou třídou. Bylo to fakt jako fascinující. Už tehdy jsme měli religionistiku a já jsem chtěl nějak poučit svoje spolužáky, tak jsme vybrali několik základních mýtů, no a ta naše spolužačka, myslím, že se jmenovala Pavlína, tak si nasedla na jednoho našeho spolužáka, který dělal mrtvolu a on ji oplodnil. No, cílem tohoto nekrofilního svazku byl vlastně opět božský syn Horus. Ona to vlastně není úplně nekrofilie, protože z hlediska toho mýtu Osiris na těch pár minut, někdy se tvrdí celá noc, někdy pár vteřin, prostě jakože oživnul, takže vlastně nebyl mrtvý, no ale bylo to jeho mrtvý tělo, který se sbírali rozsekaný, jenom ho spojili jako v případě nějaké mumie a prostě sedla si na mumii se vztyčeným penisem, který byl prostě umělej. No. Těchto případů nekrofilie, posmrtné nekrofilie, je tedy více. S tím tématem souvisí ještě jedna věc, a to kanibalismus. Dneska si odjedeme všechny tyhle ty nechuťárny. Kanibalismus byl, prosím vás, opět součástí nekromantických rituálů, stejně jako nekrofilie. V obou případech jde o jednu základní věc, a to, že lidé věřili, že nějakým způsobem je důležité tělo toho zemřelého. Pomocí ostatku zemřelého můžete věštit. Proto mnozí šamani nekromantičtí, a nekromancie samozřejmě opravdu jde už od pravěkých kultů, a prochází jenom starověkýma náboženstvím až do současnosti, tak mnozí z těchto šamanů a nekromantů považovali za důležité sníst část těla zemřelého, aby se s ním spojili a mohli vlastně s ním komunikovat. Buď toho vyvolat, nebo od něj získat nějaké informace, nebo aby ten duch do nich vešel a mluvil. Tento rituální kanibalismus je opět velice častý. Můžeme ho vidět i v mnoha řeckých příbězích, kde teda kanibalismus je skrz naskrz rozšířen. Nejznámějším příběhem o kanibalismu, božském kanibalismu, je vlastně Kronos nebo Saturnus, který požírá svoje děti. To dělá z nějakých důvodů, aby ho nesvrhli a tak dále. Kanibalismus samozřejmě hraje roli i v Tantalově příběhu, pokud znáte Tantala, který byl odsouzen k tomu, že nesmí v podsvětí jíst ani pít, vždycky se jako natáhne a už skoro si kousne, ale nemůže a má hroznou žízeň a všude má vodu, ale prostě nefunguje to. Tak on byl za to odsouzen, k tomuto trestu odsouzen právě proto, že chtěl vyzkoušet bohy a uvařil zaživa svého syna Tantala. Někdo tvrdí, že to bylo zaživa, někdo tvrdí, že ho nejdřív zabila, potom uvařila si, je to docela fuk. A on ho připravil bohům jako hostinu, pozval všechny bohy olympské, aby se najedli. A bohové si toho samozřejmě všimli, až teda najednou bohyni. A to byla Deméter, která byla
někdo tvrdí, že byla zrovna chvíle jako nepozorná, že zrovna o něčem vykládala, že byla taková kecka. Jiní to zapojí do mýtu s Persefonou, že to bylo zrovna v době, kdy hledala Persefonu a proto byla prostě neklidná a nedávala pozor, co jí. Ona byla jediná, kdo snědla kus Pelopa a snědla jeho rameno. Přičemž bohové se samozřejmě naštvali, když tohle to zjistili, oni koukli na to jídlo a prostě řekli, hele, tohle je Pelop. Odsoudili Tantala a vzkřísili Pelopa. Pelops je proto součástí určitého mysteriálního kultu a to ještě o to více, že Pelops je totiž hrdina, který později založí olympské hry. On tam figuruje a vlastně založí olympiádu jako takovou. V případě Pelopa a jeho snězeného ramena bohové vytvořili takové mosazné rameno, které je i Pelopovým symbolem. Je to vlastně základ různých prostetik a vlastně základ i transhumanismu v dnešní době, tedy toho, že lidé a sportovci používají třeba část umělé nohy, jo, nebo nějakou do budoucna robotickou část. A Pelopsovo rameno bylo také v Řecku relikví, která byla uctívána. Tím se samozřejmě dostáváme k celému tomu dějinému celku, kdy křesťané uctívali ostatky nějakých těl, dělají to do dneška. Když vidíte kardinála Duku, jak nosí lebku svatého Václava po náměstích, tak to není nekromancie v tom smyslu, že by věštěl z mrtvých, když to není přesně nekromancie. Ale je to rituál, který z nekromancie jasně vychází. Jo. Je to prostě používání ostatku něčího těla s tím, že se dávají tomu ostatku, těm kusům jeho těla, ať už kostem, nebo masu, nebo kousku prstu, nebo něčeho, magická moc. Což je samozřejmě úplně šílený nápad. Ve starověkém Řecku to nebylo takhle absurdní, jako to je dneska v křesťanství, nebo jak to bylo hlavně ve středověku, ale ono to opravdu je do dneška. Když se podíváte, kolik lebek třeba jenom v České republice, svatou Ludmilu se dokonce tahají a prostě všechny možný svatý prostě jim vytáhnou kus těla a ukazují ho lidem, jakože to je super, to mi přijde úplně nechutný a absurdní. A ve starém Řecku to takhle absurdní nebylo. Oni uctívali jenom nějakou část těla, která figuruje v mýtu, takže třeba Pelopsovo rameno bylo v jeho chrámu. Nebo Orfeova hlava, kterou utrhly dionýský ženy, ženy v dionýském kultu, který se prostě opily a byly šílený. Možná znáte Orfeovo příběh, prostě utrhli mu hlavu a ta hlava zpívá a dopluje až na ostrov Lesbos, kde inspiruje lesbické básnířky a později Sapfo v tom, aby prostě skládali úžasné věci. Tadle ta Orfeova hlava byla samozřejmě posvátná, byla uctívána všude možně. Najdete to později v podobném kultu s hlavou Jana Křtitele, která byla useknuta. A takovýchhle useknutých hlav najdeme i víc. Třeba v germánském náboženství je Mímyho hlava. Mími nebo Mím byl obr. Někdo tvrdí obr, někdo tvrdí, že to byl Asgardian, který byl v rámci výkupného poslán k Vánům. A že ho Vánové prostě usekli hlavu, protože se na něj naštvali, že furt jenom opakuje, co mu říká. Že radí tomu druhému bohu. No to prostě se podívejte když tak na video o tom, abych o tom obsáhle nekecal. Uctívání mrtvých hlav, useknutých hlav byla prostě velice častá. Dá se říct, že v dřívějších dobách dost možná byly ty hlavy opravdu v nějakém láku vystaveny. Později to začalo být prostě trošku nechutný, tak začaly používat asi jenom jejich lebky. A to už je ten kult, který známe z křesťanství. Příběhu o tom, že si někdo nechal nabalzamovat nebo do medu naložit, jako v případě nějakého toho vladaře také, tělo své manželky třeba zemřelé, to je velice časté. Je to právě třeba příběh, kdy nějaká žena prostě odmítá toho vladaře a říká ne, raději zemřu, než abych byla s tebou, no a on jí zabije, naloží do medu a pak jí prcá prostě třeba 9 let v kuse. A vždycky jako naloží, aby prostě se nerozkládala. Opět všechno to souvisí s jakýmsi kontaktem se zemřelými. Musíme pochopit, že ve starých dobách bylo jedno z hlavních složek náboženství to, jak definovat hranice mezi živými a mrtvými. A většina přechodových rituálů, většina iniciací v mysterijních kultech souvisí nějak s tím, že buď to zemřelí jdou nahoru, nebo živí jdou do světa zemřelých. Jo, a potom se vrací.
Vždycky, když se někdo vrátí, je vzkříšen, jako třeba ten Pelops, tak se stává velkým heroem, hrdinou, jakým nadčlověkem, prostě osobou, která je později uctívána jako někdo, kdo i nás může přivést k životu. Příběh o Ježíšovi a jeho smrti a vzkříšení nebo zmrtvých vstání je jenom opakováním toho stejného příběhu. Je to další héros, kterého lidé následovali a uctívali, protože věřili, že on jim dá tu možnost být vzkříšen. Ale to není žádná nová myšlenka v době křesťanství. To byla myšlenka, která byla už dávno před Ježíšem. Jak už jsem zmiňoval, tak kult zemřelých skoro vždycky potřebuje nějaké tělesné ostatky. Jenom málo kdy, a to jenom v případech, že se jedná o nějaké posvátné místo, se to neužívá. O tom byly právě ty věštěrny. Tam se vlastně nepoužívaly ostatky v tom nekromantiu těch zemřelých. To právě proto, že se vchází do samotného podsvětí. Ale pokud nemáte takovouhle jeskyně, ve které vlastně předstíráte, že tam přijde duch toho zemřelého, tak musíte v tom reálném světě tady někde na zahradě mít nějaký reálný kus toho zemřelého. A to samozřejmě byl nějaký tělesný ostatek. Byly to různé kosti, lebky. Pokud jste viděli Fantastická zvířata 2, kde Grindelwald, ten hlavní černokněžník, něco věští, tak si všimněte, že on má v ruce lebku, kterou si přeměnil na obrovský bong a z něho nasaje a potom vyfoukne a vytvoří tu věštbu. Takže on, Grindelwald jako takový v té sérii Harryho Pottera, je také nekromant, skrz naskrz nekromant. A nekromant je samozřejmě i hlavním protivníkem třeba v sérii Hobbitovi. Je to vlastně Sauron předtím, než si vzal podobu oka. A když se skrývá tady v Dol Guldurů, celá ta zápletka tam, tak se skrývá a nazývá se nekromantem. Právě proto, že vyvolal zemřelé přízraky neboli nazgůly z mrtvých a ovládá vlastně komunikaci se zemřelými. Takže víte, že nekromancie se prolnula i do dalších mytologických příběhů, které jsou čistá fikce, stejně jako náboženství, protože zase tak velký rozdíl mezi řeckou mytologií, křesťanskou mytologií a Pánem prstenů nebo Harry Potterem prostě není. Teda rozdíl je tam v tom, že čtenáři Harryho Pottera a Hobbita ví, že to je fikce. Bohužel pro věřící. No, používání těchto ostatků je opravdu rozšířené všude po světě. Můžeme se podívat třeba do Indie, kde v rámci hinduismu existuje řád šivových kněží. V Indii vždycky najdeme jako fakt nejšílenější někdy věci. A tento řád kněží je známý tím, že jí pravidelně maso mrtvých lidí, kanibalismus, prostě nekrofilní vlastně kanibalismus, že pije z jejich lebek, mají z nich hrničky a celkově dělají prostě divné věci, třeba včetně i nekrofilního sexu. Ale v rámci hinduistického náboženství to nějakým způsobem funguje a oni je berou jako takové ty temné kněze v rámci hinduismu. Jinak samozřejmě nekromancie figuruje v dalších mýtech. Můžeme se opět podívat třeba do germánského náboženství, kde nekromancie je jedna ze základních schopností, které má Odin jako nejvyšší bůh a pak jeho družka Frigg, popřípadě její alter ego Freja. A nejznámějším takovýmhle příběhem je třeba Voluspa, vědmina věštba, kterou celou vypráví mrtvá věštkyně, kterou Odin vyvolal. To je něco, co dělali v praxi velice často severští germánští bohové, že když neznali na něco odpověď, měli nějaký trable, zemřel Baldur nebo něco, tak šli do nějaké jeskyně ke vchodu do podsvětí, nebo Freja jela na svém kanci za Hindlou, také opět do její jeskyně, kde byla pohřbena, vyvolají nějakého mrtvého a toho se zeptají. Ty mrtví bývají většinou pěkně nepříjemný, bývají docela naštvaný, že někdo vyrušil ze spánku a proto odpovídají vždycky tak jako polovičatě. Každopádně zde vidíme, že nejenom základními posvátnými příběhy Germánů byly příběhy, které vyprávějí mrtvoly, ale najdeme tady vlastně určité svolení k této praxi, protože když to dělají nejvyšší bohové, tak to nemůže být špatně. Pokud to dělá Odin, může to dělat logicky Odinův kněz. A tudíž, ačkoliv nemáme nějaké obrovské množství dokladů a 100% jistoty
že nekromancie byla součástí germánského náboženství, máme jenom určité náznaky z archeologie, tak je velice pravděpodobné, že to byla praxe, která se užívala. A právě díky tomuto, že třeba v nějakém náboženství najdeme mýtus o tom, že bohové dělají nekromanci, můžeme dost často soudit, že v podstatě to dělali i ti ličtí kněží nebo lidé v tom daném náboženství. Právě proto, že ne proto, že by ten mýtus, jak by to vyprávěli přesně ti věřící, je tím prvotním a my to napodobujeme, ale protože lidé, protože něco dělali, si ten mýtus vymysleli a slouží vlastně jako ospravedlnění. Když se vrátím zpět k té nekrofilii, tak těm kriminalistickým případům, tak já jsem říkal, že část nekrofilů jsou tedy lidé, kteří napadají lidi, zabíjejí je, a to jsou samozřejmě takový ty antihrdinové i starých mýtů. Ale druhou části jsou lidé, kteří jsou vlastně blízcí mrtvolám, tím, že s nimi pracují. A proto najdeme mezi nekrofily mnoho hrobníků, balzamovačů, jo, pracujících v márnici lidí, dnes bychom řekli patologů, no a v té studii, kterou jsem teda četl, ukazovali, že určité procento taky bývají třeba kněží nebo někdo podobný, kdo souvisí v tom daném náboženství s pohřbíváním zemřelých. V tomto případě to byly i teda křesťanští kněží. Člověk by si mohl říct, znamená to, že ty profese nabádají k nekrofílii? Spíš to vypadá, že nekrofilové si samozřejmě takové odvětví zvolí. Protože pokud v sobě odhalí nějakou takovou touhu, tak lepší než aby zabíjeli, tak je to, že to dělají nějakým způsobem potají. A to právě v rámci těchto profesí. Vidíme, že to opět není, jak by možná nějaký křesťan zavolal Sodoma Gomora, prostě konec světa se blíží, vidíte to, je to čím dál tím horší. Tohle to se prostě vás dělo odjakživa. A dokonce je zajímavý třeba Herodotus, což je řecký historik tedy, tak píše záznam o Egyptě. A ve starověkém Egyptě víte, že se balzamovali mrtvoly, mají tam ten svůj nekrofilní mýtus o Osiridovi, takže nikoho tak úplně jako neudiví, že nekrofilie tam nebyla úplně totální tabu. No a právě protože samozřejmě od toho starověku, jak to šlo k moderní době, k helénismu a k našemu letopočtu, tak samozřejmě lidé začali nějakým způsobem náboženství očišťovat, když to tak řeknu. V nejstarších dobách, 3000 před naším letopočtem, můžete mít faraona, který zabije 100 svých služebníků, když zemře, nebo teda jeho následníci je zabijou a pohřbí je všechny společně v hrobce. Můžete mít prostě náboženské excesy, můžete mít lidské oběti. Ale čím více blížíte jako do nějaké civilizace, tak tím více od těchto praxí upouští a náboženství se stává více demokratickým. Proto samozřejmě v prvním tisíciletí před naším letopočtem je nekrofilie už považována samozřejmě za problém. A čím více blížíme k té helenistické době, vznikají dokonce zákony a příkazy, které ji mají omezovat. A byl to právě jeden z těch příkazů, který tvrdil, že mrtvola žen, a to hlavně asi ochrana těch, které byly líbivé pro muže, mrtvé ženy musí nejdříve nějakou dobu zůstat u té rodiny nebo u svého manžela, prostě v tom domě, kde zemřeli. A teprve po určité době se dávají balzamovačům k balzamování. V začátku se to nejspíš týkalo lidí, kteří měli hodnost, kteří měli dost peněz, ale opět, jak jsem říkal, čím blíž se jako ocitáme k helénismu, tím více lidí má peníze a možnosti balzamovat svoje mrtvé, takže už jenom taková i střední třída třeba, nebo vyšší střední třída, si to mohla dovolit, prostě běžní lidé ve městech, že když jim zemře manželka, že ji aspoň jakž takž nabalzamují. Už to nebylo prostě něco, co patří jenom králům a vysokým hodnostářům a úředníkům. No a právě proto to samozřejmě běžní lidi začalo zajímat, aby nějaký balzamováč, který má každý den spoustu mrtvol, jim jejich ženu nepoprcal. A oni tedy nějakým způsobem zjistili, Egypťané, že ti balzamovači samozřejmě zaměřují nejvíc na ty čerstvě zemřelé ženy, protože když už nějaké tělo zapáchá, kort v těch teplých krajinách se rozpadá, tak už není většinou pro ty nekrofily klasické, ty staré nekrofily, ty, kteří to dělají kvůli sexuálnímu vzrušení, není už přitažlivé. Takže oni tam dali nějakou lhůtu třeba 9 dní, kdy během kterých musí ta mrtvola být doma a teprve později se dává těm balzamovačům, aby prostě byla taká jistota, že už je nebude lákat k poprcání. Je to legrační, že musí vzniknout takovýhle zákony, kvůli tomu, že nejspíš nekrofilie byla
docela dost jako rozšířený fenomén v té době, aby se proti němu vůbec muselo takhle vystoupit. Ono je to samozřejmě možné, že to má i jiný důvod, opět když se koukáme na Egypt, zvlášť s tou současností, že se jednalo o určitou ochranu nejenom proti zneužití nekrofilnímu těmi jinými lidmi, ale i určité povolení k tomu, aby ten muž samotný si mohl jako ještě s tou mrtvolou vlastně pár dní užít té své ženy. Což je opět jako vlastně děsivé další vysvětlení. Jinak tady, co se té náboženské nekromantické nekrofilie týká, tak nekromanti měli sex s mrtvolou vlastně v jakýmkoliv stádiu už rozkladu. Mohlo to fungovat i jenom nějakým způsobem, že vyroní semeno, třeba na jako rozpadající se ostatky, třeba když už jako to bylo fakt, že z té mrtvoly moc nezbylo. Muselo tam prostě dojít nějakému sexuálnímu aktu, kdy člověk sexuálně splyne se zemí a s podsvětím. A pravděpodobně to nemělo úplně takový erotický sexuální podtext, jako takový, jako to má u těch nekrofilů, kteří tedy se zaměřují spíš na ty nerozpadající se mrtvoly. Na druhou stranu je pravděpodobné, že těma nekromantama se stávali dost často nekrofilové, protože jako přece jenom to jde tak nějak ruku v ruce trošku. Máme už zase další den, pokročilo nám to, tohleto video je nějaký prokletý. No, já se pokusím zkrátit celý ten závěr videa o nekromanci. Nechám si na závěr takovou krásnou perličku, svůj nejoblíbenější nekromantický nekrofilní příběh z řecké mytologie, o které mám vlastně celé jedno video, to doporučuji se pak kouknout. Ale zaměřím se teďka ještě na jednu podstatu, a to podstatu řeckých bohů. Říkal jsem o tom, že věštírna v Nekromanteu byla zasvěcena Hádovi. Jo, bůh Hades, bůh podsvětí a podsvětní spravedlnosti. Zároveň tam samozřejmě byla uctívaná jeho manželka Perséfóna. A zdá se, že v jedné části dokonce byl výklenek, kde byl uctívaný Héros, a to Herakles. Teď si možná říkáte, tak proč Herakles, co tam jako dělá? Herkules tedy samozřejmě, jak ho možná znáte z Disney. A ono je to velice jednoduché. Herakles patří mezi klasické řecké héroi. Takový řecký héros, to je dost často ústřední postava řeckých mysterijních kultů, o kterých jsem už předtím mluvil. Mysterijní kulty jsou vždycky o tom, že nějaký hrdina se stoupil do podsvětí a zase vyšel ven. Do toho podsvětí jde kvůli nějakému úkolu. V případě Herakla to bylo proto, že musel splnit 12 úkolů, nejdřív 10, pak mu přidali 2. A vlastně jeden z těch úkolů, který mu panovník zadal, protože byl úplně dement, bylo to, aby přivedl Kerbera. Takže Herkules musel do podsvětí. Dokonce se říká, že do podsvětí se musel ještě pak jednou, když se on tam vlastně, že ho chtěl potkat svoji zemřelou ženu, protože on zabil svoji ženu a svoje děti Herkules. No, možná o něm úplně nevíte, v tom filmu to nebylo, ale je to tím, že ho proklela Hera. Fakt různá svenka občas. Každopádně těch příběhů, proč někdo šel do podsvětí, je mnoho. Éneas tam šel také. Šel tam navštívit svého otce, myslím, třeba od něj radu. Orfeus tam šel, aby vysvobodil Eurydiku, myslím, svoji milovanou. Dionýzos tam šel, aby zachránil svoji matku. Pelop vlastně byl zavražděn a sněden a vrátil se zpátky na povrch. Perséfona samozřejmě jako hrdinka šla do podsvětí a zůstává tam vždycky na 6 měsíců. Na 6 měsíců se vrací zpátky za Deméter. A těch takovýchhle příběhů bychom našli opravdu velké množství v řecké mytologii, těch postav, které se stoupily do podsvětí. No a okolo všech těchto postav jsou samozřejmě mysterijní kulty a každá z těch věštíren se vždycky chlubí tím, že tohle je zrovna ten vstup do podsvětí, kterým vešel ten či onen, ta či ona. Odysseus ještě vešel do podsvětí, toho se hodně často používají tato nekromantea. Odysseus tam šel v souvislosti s čarodějnicí Kyrké, kterou potkal na jedné ze svých cestách. Ona byla právě nekromantka a vlastně taková zvláštní čarodějnice, která mu poradila, jak do toho podsvětí vejít. Tento ženský prvek čarodějnictví a nekromantia je také velice častý, ačkoliv je trošku v literárních záznamech potlačen. Zdá se, že si to tak nějak uzurpovali muži,
ale ve skutečnosti ženy a jejich role při vstupu do podsvětí je naprosto klíčová. A podobnou čarodějnicí, která pravděpodobně ovládala i nekromanci a další věci, byla například i média. Jo, ta, kterou si pamatujete z příběhu o Zlatém rounu, že vlastně pomohla. Někdo tvrdí, že i Ariadna byla vlastně čarodějnice. Ženské postavy a jejich souvislost s podsvětím jsou prostě naprostá konstanta vlastně ve všech náboženstvích. A nemá to jenom takovou podobu jako v germánském náboženství, že jsou to ty staré volvy, ty staré vulvy vlastně takový jako seschlí už čarodějky z holí, který chodí po vesnicích a něco prorokujou. Vyvolávají mrtví a nebo sami jsou vyvolávaní z mrtvých. Ale jsou to většinou vlastně docela krásné ženy. Nebo pany, v případě třeba Persefony, ona teda pak už pana není, že úplně. Co si budem říkat, symbol granátového jablka je jasný. Podsvětní bohyní, která zastřešuje vlastně všechny tyto femininní persony, které nějak souvisí s podsvětím, je bohyně Hekaté. U nás to slyšeli někdy. A bohyně Hekaté je vlastně něco jako trojjediná bohyně. V řeckém tarotu vystupuje na kartě měsíc, protože ona je také někdy spojována s měsícem. To je samozřejmě tím, že ty čarodějnice dělali rituály většinou, když je tma, když září nějaký měsíc na obloze. A jednotlivé fáze měsíce také vystihují Hekatinu povahu, protože Hekaté má být trojjediná bohyně a v podstatě má být součástí bohyně Luny, jako fyzického objektu toho měsíce, to má být tedy Selene, jsem se úplně zasek, bohyně Selene, pak její pozemská úroveň, to je bohyně Artemis a podsvětní, což je Hekaté. Pokud vás zajímá víc tohleto rozprostření okolo Artemidiny postavy, tak se podívejte na moje nedávné video o Artemis. Já ho dělám vlastně Artemis a Apollon a ukazuju to tam na obou příkladech. Hekaté samozřejmě souvisí s příběhem Persefony. V jedné z verzí je bohyní, která poradí Deméter, kde najít Persefonu, jak se dostat do podsvětí za ní. Tuto roli někdy nahrazuje v příbězích Merkur neboli Hermes. A to proto, že Hermes je samozřejmě posel bohu, ale také je to postava, která je takzvaný psychopomp. A to je vlastně i ta Hekaté, nebo Persefona, nebo jakýkoliv Heros. Psychopomp je někdo, kdo nám zprostředkuje právě tuto cestu do onoho světa. Psychopompu existuje v náboženské historii velká řada a jsou různých typů. Od šamanistických, tam vlastně to začíná úplně v nejstarší době, když šaman vás zasvěcuje a vy se musíte dostat do toho komatu a sestoupit do říše mrtvých a zase zpátky, až po prostě moderní dobu. Hekaté je v tomto případě tou ženskou, tím ženským aspektem psychopompa. Právě tím, že v tom příběhu figuruje, tak se i vypráví, že Persefona se od ní vlastně nejvíc naučila, naučila se od ní veškeré čarodějnictví. A Persefona je totiž královna všech těchto dost šílených někdy bytostí. V klasickém příběhu to vypadá, že Hades je ten zlej a Persefona to hrozně hodná chudinka. Ale ve skutečnosti Hades byl zodpovědný za to, aby všichni byli odsouzeni spravedlivě podle svých činů do dobré oblasti nebo do špatné oblasti. A všechny těch jako mezi tím. Ale Persefona byla ta, která posílala na svět úplně strašný jako zrůdy, lítice a fúrie a prostě všelijaký takovýhle jako hrozný bytosti. Jednu strašnou, který udělám někdy nějaký video, ta skáče na jedný noze a přepadává žere lidi na křižovatkách. No prostě hrozný takovýhle bytosti. No a Hekaté je jedna z vlastně taky démonek, dá se říct. Démonek nižších bohyň, která Persefoně slouží. Samozřejmě tím, jak to v náboženství bývá, všechno tak splývá, tak Hekaté dost často splývá i se samotnou Persefonou jako bohyně podsvětí. Právě tím, že od ní přehala vlastně všechny informace. Hekaté byla vlastně asi dosavadní vládkyní podsvětí před tím, než přišla Persefona, když bychom to měli nějak jako mytologicky, historicky vysvětlit, ale samozřejmě je to jako jenom tak. Proto nás nepřekvapí, že tedy ženská
magie a možná ženská sexualita souvisí skrz naskrz s rituály o podsvětí a právě i s nekromancí. Čímž se opět vracíme k velké velekněžce egyptského náboženství, která vlastně taky udělala nekromantický obřad, a to byla právě Eset neboli Isis, o který jsem už předtím v tomto videu mluvil, když nasedla na penis toho svého manžela mrtvého a uživla ho na chvíli, aby mohla otěhotnět. Je to takový roztomilý, ne? V křesťanství prostě máte panu Marii a to je ta pana, prostě ta čistá. A prostě v egyptském náboženství máte tu Eset, to je ta nekrofilka, ta čistá. Prostě jo, ne, tak jako vnímaný, je to zajímavý, co musí ta žena udělat, aby v tom náboženství se vysloužila roli té jako nejúžasnější velekněžky a ženy, která je hodná úcty. Samozřejmě si to jenom tak dělám srandu, on to samozřejmě není vnímáno jako přímo čistě nekrofilní čin. I když, jak už jsem říkal, tak zvláštní formál nekrofilního kanibalismu souvisí s egyptským příběhem právě i v tom, že, jak už jsem říkal, bůh Sobek je ten, který v některých mýtech omylem sežral penis. A v jiných mýtech on ho záměrně zabavil. V těch mýtech, ve kterých je Sobek zlej, tak on ho záměrně zabavil a vlastně uspokojuje se s ním. Jo? Vzal si ten jeho úd a tím vlastně způsobuje, že Nil je stále plodný. Možná jste slyšeli někdy o rituálu, kde se faraon jako vymastí do Nilu jednou za rok, a to proto, aby Nil byl plodný, protože z Nilu pocházely všechny výživné prostě látky, které tam plujou prostě z jižních krajin od ústí Nilu. A díky tomu Nil měl docela velký úrody, měl jich i několik za rok a prostě proto, že ho uctívali Nil. No a Sobek jako strážce Nilu musí zajistit, že samozřejmě Nil je plodný a že je tam prostě všeho spousty, takže on si jako ten penis takhle ukradl i v těch dobrých pověstech, které souvisí nějakým způsobem s jeho penisem. Ale Sobek toho pak samozřejmě litoval a tohoto nekrofilně kanibalistického činu, ať už to tedy snědl nebo se s tím uspokuje, tak toho jako, že tam v tom příběhu samozřejmě lituje. Nebo Sobek je vlastně jeden z takových starých bohů, který původně byl děsivý, ale nakonec se stál velice milým pašákem a pomáhá samozřejmě naopak s hledáním jednotlivých částí Osiridova těla. Takže on je ten, kdo se sbírá vlastně Osirida, mrtvého boha, aby ho Anubis mohl zabalzamovat a Eset od něj se nechat oplodnit. No, tím jsme se ale nedostali ještě k nejulíbenějšímu příběhu Sobek, který má fakt jako krásnou mytologii. Nezapomeňte, že Sobek je nazýván v mýtech ten, který jí za tím, co se páří. On prostě má rád sex a do toho jí. No, prostě Sobek. No a můj nejoblíbenější příběh, který se tedy komunikace se zemřelými a těch jako nechuťáren týká, je příběh o Dionýzovi, který měl milence. Je to taková klasická řecká tragédie. Miluje ho, ale nestihne se s ním jako vzít. Oni se tam chtějí jako oženit. To je vlastně homosexuální svatba ve starých řeckých mýtech. Jenomže nějaký nešťastný, jako nějaký zlý bohové, takový asi nějaký jako pochod pro rodinu a podobně, jim to chtěli překazit a toho jeho partnera zabili. No a Dionýzes je hrozně smutný a on je v té době totiž v podsvětí, kde hledá svou matku. Jo, to je, jak už jsem o tom vyprávil. No a když vyjde na povrch, tak sice je šťastný, že jako viděl svou matku, bohužel je smutný, že ji nemůže snad, myslím, vyvést z toho podsvětí, občas tam bývá problém v těch příbězích. Ale ještě tam má tu strašnou tragédii, že zjistí, že jeho přítel, jeho budoucí manžel, jeho snoubenec, vlastně zahynul. A on chce ale s ním jakoby naplnit to manželství a i consume it. A jak víte, tak svatební noc je prostě povinnou součástí vlastně v těch starých tradicích manželství. I když si řekli už ano, tak pokud si nezašukají, tak pak může být zneplatněno to na manželství. No, tak tady to probíhá velice podobně, takže on jde na... No, on tedy přijde na hrob tohoto svého milence z nějakého pomníčku nebo z kříže, co tam byl na tom, tak si vytvoří dřevěné dildo, neboli napodobeninu penisu toho jeho mrtvého snoubence. A na tom hrobě prostě se tím umělým jako jeho penisem vlastně jako oprcá. Čímž je tedy splněno to manželství a Dionýzos je prostě šťastný, že jako vlastně na nějaký jako rituální úrovni manželství, která překonává hranici života a smrti, tak jsou jakože vlastně symbolicky spolu.
No, touhle krásnou nekrofilní romancí, díky které se vlastně Dionýzos může setkávat se svým partnerem a komunikovat s ním. A o tu komunikaci, že v nekromancii vždycky jde. Tímto krásným příběhem se s vámi loučím, opět zdravím Sváťu a Štěpánku, doufám, že jste z tohoto videa nadšení. A zdravím i vás všechny, kteří máte zájem dál zkoumat řecké mýty i po těchto nechutných historkách. Doufám, že mi zachováte přízeň, že jste rádi za tato videa. Pokud máte nějaké tipy, co z řecké mytologie byste tak nějak jako chtěli vědět, tak mi písněte, dokud ještě dělám řeckou mytologii teďka v kuse, protože pak zase se posuneme dál. A určitě zkoukněte starý všechny videa, které se řecké mytologie týkají. A co to vlastně je jedny z nejstarších mých videí, které ještě probíhaly jako audio. Jenom vlastně je to jenom nahrávka, slyšíte zvuk, a k tomu je obrázek. A bylo to vlastně když se moje semináře o světových náboženstvích. Tak jo. Děkuji za pozornost a těším se zase příště.